Druhý v pořadí testovací cvik je vis na hrazdě. Pokud nebudete mít hrazdu, dají se použít žebřiny. Vis v propnutých pažích pro základní školy. Úchop na šířku ramen, možná o něco víc, nad hmatem, to znamená dlaně dopředu, palce do opozice ostatních prstů. Dítě se vyvěsí a měříme čas výdrže ve visu. Dbejte na bezpečnost, ať dítě s cílem vydržet co nejdéle vám z toho nespadne nekontrolovatelně. Takže jakmile vidíte, že prsty budou povolovat, tak bezpečně sundat dolů nebo na nějakou bednu nebo na nějakou lavičku se skočit. Pro střední školy bude výdrž ve schybu pod hmatem, kdy dítě se chytí pod hmatem, dlaně k sobě. Když udělají žáci schyb, tak udělají schyb a drží ve schybu. Pokud žáci schyb neudělají, zase dáte jim tam buď dopomoc, že dítě vysadíte nahoru, a nebo si tam naskočí. A drží ve visu. Pozor na to, ať se vám děti nechytají za bradu, zase můžou vám švindlovat, že se chytí za bradu a podepírají si bradu, v tom případě stopnete čas. Může se vám stát, pokud to budete dělat na žebřinách, že budou zaklánět hlavu a chytat se hlavou na žebřinách vzadu. Samozřejmě může se stát, že se budou opírat na žebřinách patama a v takovém případě stopněte čas. Jde nám o čistý vis, jak v propnutých pažích, tak ve schybu.